Nejdřív mě napadlo, že jsem jen unavená z práce, ale ani po několika týdnech nepřišlo zlepšení. Naopak. Příznaky jako brnění či slabost končetin, poruchy vidění a změny citlivosti mohou signalizovat roztroušenou sklerózu. Musela jsem se sebou něco dělat. Čím dřív zajdete k lékaři, tím lépe. Včasná diagnóza a moderní komplexní léčba pomohou minimalizovat dopady roztroušené sklerózy na váš život.